vás zdravím. Jak vidíte, tak je nádherně, je fakt skoro první jarní den, už potkáváme nějaký motorkáře. No a my jsme se rozhodli, že si uděláme krásnou parádní jízdu k 50. výročí od začátku výroby Škody 100. Takže Škoda 100, vyráběná od roku 69 do roku 77. Uvádí se, že se vyrobilo něco přes milion kousků, ale spíše se do toho počítají i předchůdci, to znamená Škoda 1000. Tisícovka byla jako hodně krásný auto, navíc to bylo na svou dobu fakt relativně technicky vyspělý. Tady to od uvedení vlastně té tisícovky tak už to lehce zastaralo, ale na svou dobu to znova nebylo zas tak špatný. Na druhou stranu 120, což je nástupce tohohle auta, to už možná bylo trošku zazenitelné. Jak je dneska zvykem, tak to bylo zvykem i předtím. Mohli jste mít nějaký výbavový linie, tady to je třeba konkrétně Deluxe, což byla druhá nejvyšší výbava. Potom jste mohli mít ještě LSO, což bylo vlastně takový R-ko v sedanu. Byl tam motor z R-ka, mělo tam to čtyřvoko vepředu, který jste mohli mít, ale čtyřvoko si tam většinou potom dávali lidi po bouračce, takže jste nerozeznali, jestli má někdo Deluxe, Standard, anebo LSO. Do stovky jste si mohli dát motor buď litr, anebo jedna jedničku. Výkony se pohybovaly mezi 39 a 40 kW, což na druhou stranu při suchých hmotnosti nějakých 770 kg není vůbec špatný. Tohle auto je takový Jimba Itai po česku. Jo? Když si to vezmete, to auto vás hodně vtáhne do děje. Nějaký zkušenosti s veteránama mám, a když si vemu třeba mýho Mini Coopera, tak to auto vás stejně trošku nutí tahat za to sportovní srdce. Jo, chcete si tu využít prostě tu okresku, zatímco tady já v tenhle krásný den jedu nějakých 30 a užívám si to úplně stejně. Tak když se ještě vrátím k té výrobě, vlastně tu Škodovku teďkonc hodně lidí pomlouvá, jo? Všichni říkají, vznikalo to za komoušů, je to zastaralý, je to prostě taková plíseň. Ale na druhou stranu, když si vezmete, tak ty auta byly hodně svébytný. Byla to svébytná konstrukce, design. Všichni ostatní, jak Poláci, Jugoslávci, všichni vyráběli akorát tak přeznačkovaný Fiaty. Buď to bylo licenční opravdu, anebo to bylo prostě ukradený. Tak ještě nedávno byly tyhle auta na každém rohu. Dnes už bohužel ne. Nebo možná díky bohu?